Mrkni mu video. No tak koukejte, jo. Udělám to jako včera. Takže... Expert. Dominik, čau. Zdár, kámo. Já jsem celebrita, já jsem Dominik. A jsi tak, já tě znám. Jo, Já tě viděl včera v tom klubu. jo, kámo, to jsem já. Já se pamatuju. Kámo, já si tě taky pamatuju, taky. Ty vole. Ty vole, kámo, kokot, fakt, vole. Nevadí. Tady se všichni honí. Čau. Zdár, borci. Jak se máte? Tak to. Co děláte, kluci? Ty vole, dobře. Kolik vážíš? Ne, teď kolik pičo. vážíš? Čau. Hej. Oj. Čum na tu ruku. Ale se neklepej, vol, neklepej se. A to nejde. Tak z Turku, dej pryč, já to budu Dobrý, přetačit. ne, dobrý. Ne, pičo, ty Turku, nech si tady. Zdár. Paštiko. Co mele, bro. Pičo, tak vás tam je, vole, nasraných, kurva. Hello, my friends. Zdár. What's up, nigga? No, what's up, nigga, vole. Jsem z Česka, ne? Kámo, nevidíš lokalita, vole, Česko? A to je hrozný gypsy, kámo. Ale že je to vždycky poznat, kámo, na tom, jak mluví. Co znamená, to je gypsy? Kámo, nemenuji se Gypsy, vole. Jestli víš, co to znamená. Jo. No tak, a ty, jako A ty? A ty to víš? Jako chipsy? Tak Já a to vím, Ty co to ty víš, znamená? co jsou gypsy? tak si to vyhledej a já ti to pak řeknu. Ne, kámo, když to budu vyhledat, to je moc nadlouho. Tady nemůžu tolik trávit. To máš překladač. Ne, to je za dlouho, kámo, zdár. Kamu zdara, už jsem to skipla. No, jsi úplně debil, kámo. Čau, A jenom čau. jak je? Výborně, co vy? Jo, dobrý. Dobře. Kaj, kolik tě? 15. Ty, puku, dobře ty. Kámo, dneska ti to mega dobře sluší. Je to Borkanány radice. Ne, asi, kámo. Ne, sorry, trolím. Já jenže jestli vám nevadí, že budete na YouTube, ale tak co už. Nevadí? Ne, tak počkej. To je pohoda. Škoda. A tak asi se ukaž takhle jako blíž, ne? Ona nefotí, fakt ne. Ona volá se svým klukem, ale on chce vidět s kým, jako jestli mluví s klukama, tak ona ho má na tom. Na telefonu. Drž ho. To nebylo na vás, jo? Prej seš chudák. Kolik je tam ta druhá? Holky to bych radši našla. Kolik? Že je chudák. Taky 15? Ty voko. To je přesně pro mě. Ne, sranda. Co? Čouky. Řekni No nic, to. holky, tak mi dám, jo, ale koukněte se na YouTube, jo. No, typko, vole, to moc vyhrotila. Pičo. Hej. Ten nervy mám. Zás. Zdár. Zdár. Kámo. Si rozsvíť, brácho, trochu, ne? Proč? Tak jako jsi úplně ve tmě, vole, vidět tě nejde. Mi to holky dávají Instagram furt, víš co? Ti holky dá Instagram, jo. Jo, furt. Ty vole, to jsi asi celebrita. A kamo, to jsem asi 10 minut a 3 holky na Instagram. Jo. Jo. Jo, kamo. No jenže budeš na YouTube, jestli ti to nevadí. Nevadí mi to, proč by mi to mělo vadit? Tak To je pozdrav. pohoda. Nevadí mi to na nic. What's up? Sabnika, víš co. Pápni ho. Zdár. Čau. Piču, kámo, mluvit tam mi, kurva.
Jedno. Ale koukej se. Kámo, jako by, kdybys to nevěděli, tak jako jdeme troll jenom. Nic víc, jenom trolling. Yes. Že ještě jenom trolling. Ty vole. Jdeme trollit, pojď. To je nervy na ty holky mám, hej. Zdár. Zdar. Co hraješ, vole? Já hraju Fortnite, co hrajete se mnou? Ne, nikam, že budeš na YouTube. Jo, já hraju CS. Pozdrav YouTube. No budeš na YouTube, no. Vy natáčíte? No kámo, říkám, hej, vyhledej si. Já Vyhledej si Papuchal 10, jo? Vyhledej si Papuchala 10, jo? Papuchal a budeš tam, 10. je tam jedno video. Na YouTube? Jo, a budeš tam taky, já tě tam dám. Papuchala 10. Jo. Budeš, tam je jedno video, kdy jsme mluvili s holkama. Tam je jedno video, kdy jsme mluvili s holkama, jo? Tak tam budeš taky. No, mrtké. Je to otevřený. Tak víc ho otevře, já s nevím, jak projít. Čus. Zdravit vás naučili. Asi ne. Zdár. Ty čůzo. Kámo, proč je taková pičo, vole, pičo, vole, fakt, vole, sorry, že mluvíš prostě, já prostě musím, tady těch, vole. Čau. Zdár. Čau. Jak je? Nečum na mě tak. Co hlouporky do píčí. Čus. Nečum, tak. Čus. To není na vás, To jo? není na vás, jo? Ona volá se svým klukám, to není na vás. Pojď. Kolik vám je? Kolik vám je? Kolik nám? Zkuste se pnout. 14, 15. Jo, 14, 15. 14. To je 14, jo? A to je druhé? Jo, obou. Aha. Nečum. Jaj. No mě taky, víš co? Nebylo na vás, jo? Tak to je dobrý. No mě bude za, počkej, Za nějaký dny... za 17 dní mi bude 15. Za 17 co? Za 17 dní mi bude 15. Tak všechno nejlepší. Jako dopředu? Jako dopředu, jo. Tak Ale já jen holky, jako jestli vám to nevadí, tak budete na YouTube, jo. Nevadí. ne. Já, tak to je pohoda. Hej, já ti řeknu, jo. Přestaň. To je pičo, fakt, no. Tak taková kráva, vole, která tam Hej, já úplně chytám. Křeč do Kámo, břicha. ten nervy na to, vole, když to líp. Pičo. Co je? Čus, zdar. Čauko. Kolik vám je? 13. No, kam co děláš? Proč? To jsi musela? Hej, čus, hej. Kam co děláš? Ale do ona piče? to skipla, ne já. Ježiš. Zdar. Ty vole, já to depresivní moc. Máš krásné tetování. Děkuju. Nemáš záč. No, kámo, typka to líbila hned. Čus, holky. Nemluvíte, nebo Kolik vám je? smutné? Čus. Smutný příběh. No, vypadá jak Eliška. Zdar. Čau. Kolik vám je? Nevolá piču. 0. Aha. Já jsem se neptal tebe vzadu. Kamo, co děláš pořád, vole? Tam jsou Nech to. sekundy. No a co vole, tak kam? Dick! Jo, no, třeba dělej, co chceš. Čus. Mimino, já si nabiju telefon a Čau. zavolám ti, jo? Čus. Co? O půl 11 spát. Takhle no. Tak jo. Ty vole, taky uchylové, vole. Píčo. Co? Ty vole, už tam byla jenom hlava. Čus. Čauko. Kolik je? Pádej. 15. 14. Ty vole, dobře. Mě taky no, mě za 17 dní 15. Kámo, jak se máš? Jde to. Co to je? Pokud celkem dobrý. Jen, že budeš na YouTube, no. Nevadí. Nevadí ti to? No. To je pohoda.
tak jestli se chceš vidět jako, tak běž na, prostě si na YouTube najdi Papuchala 10, jo. Čekaj, napíšu si to. Jo, napiš si to a počkám. Můžu? Jo. Takže jakže ještě jednou? Papuchal 10. Papuchal 10. Jo. Je všechno dohromady, jo. Tam uvidíš. Dobře, zdravím sama sebe. Tak to je dobrý. No bad, jakoby, víš co, já jsem teď, od dneska začínám točit, nebo jako už to mám jedno video, bo jsem ho točil předešli, ale od dneška začínám točit jakože na novej. Chápeš? Ok. Ok. No nic, tak mi jdem, tak čus, tak se podívej zas. Jo, čus. Čus. To je tak nalákno vlastně. Jakoby, no, takže lidi, máme tady konec videa. Jelikož, no, bylo to těžký, ale máme tady konec videa. No. A příště, jestli budete chtít další video, tak dejte 1000 lajků, jo. Odebírejte Papuchala 10. Tam profilovka mě. Příště, tak čus.